Já bych chtěla hrozně moc poděkovat všem divákům, kteří přišli na Mezipatra, byl to skvělý ročník a stejně tak se poděkovat i všem hostům, kteří přijeli. Měli jsme skoro 10 režisérů a režisérek krátkých filmů, kteří měli i prezentaci v sobotu v neděli na našem industry programu, který se taky hrozně povedl letos. Byli jsme v Langamsu, jako už teďka po druhé, takže věřím, že se tam podíváme příští rok zase s dalším industry programem. A strašně moc děkuji všem hostům, kteří přijeli i na diskuze po celovečerních filmech, protože to byly velký zlatíčka, my jsme se to s tím hrozně užili a strašně se těšíme na další rok a na další filmy, za chvíli zase začneme nakoukávat, takže strašně moc díky všem, bylo to skvělý letos. Byl to krásný povedený ročník a všichni jsme za to hrozně vděční. Takže děkujeme, že vytváříte takovou skvělou atmosféru v našich kinech a že o queer filmy na velkém plátně máte zájem. Ve středu jsme ve velkém sále kina Lucerna slavnostně vyhlásili vítězné filmy letošního 24. queer filmového festivalu Mezipatra. The international feature film competition winner is Pifao, directed by Song Bin Gyo. Po slavnostním ceremoniálu a projekci filmu Irská královna proběhl poslední večírek pražské části festivalu. Ahoj všichni, my jsme studentská porota, která rozhoduje v kategorii krátký film. Já jsem Valerie Coufalová. Já jsem Lukáš Valíšek. A já jsem Světlana Malerová. A rozhodli jsme se udělit 2 ceny letos, nebo 2 ceny. Udělali jsme hlavní cenu, ale rozhodli jsme se i udělit speciální nebo zvláštní uznání. Studentská porota jako nejlepší film v soutěži krátkých filmů vybrala snímek Bezesná noc. Cenu za nejlepší krátký film se porota rozhodla věnovat filmu, který pokládá na stejnou rovinu touhy lidí žijících s poruchou autistického spektra. Pracuje přitom s žánrovými konvencemi na rovině estetiky i dynamiky vztahu dvou mužů z různých světů, aniž přitom spadá do klišé, naopak se drží v citlivě realistické rovině. Hi guys, I'm the director of Blood Night. I just heard the good news that we win the best short film in the international category, and the prize is given by the jury student. So it's very special for me. I'm very touched about that. I'll share the prize with my 2 amazing actors and the rest of the team. Thanks again to the festival. Thank you very much. Speciální uznání získal snímek Neonahda. This year's special mention by the main jury goes to the film Rule 34, directed by Julia Murat. Continua? Continua. De verdade. Você sabe que não é minha parada, Nath? Essa parada é sobre confiança, sobre troca. Isso é brincadeira pra você? And the main prize, the International Feature Film Competition winner, is Pifao, directed by Sung Bin Byun. Letošní cena za celovečerní film byla udělena filmu, který nádherně nabourává často až příliš snadno zjednodušované binární systémy. Jako třeba dvojice odmítnutí a přijetí, města a venkova, moderního a tradičního, hanby a hrdosti.
propojuje tradiční rituály s moderní queer kulturou, tanec, make-up, módu a jejich prostřednictvím se zamýšlí nad univerzálními prožitky truchlení a odpuštění. S jemným humorem a sebevědomou transprotagonistkou se vydává za hranice konvenčních narrativů o boji s vlastní identitou. Namísto toho zobrazuje mnohovrstevnatost queer identity a představuje queer hrdinku, která může být inspirací pro svou rodinu, přátele i společnost. 안녕하세요. 매직파트라 케어 영화제 관객 여러분들. 저는 공작새를 연출한 변성빈이라고 합니다. 먼저 저희 영화 공작새가 국제 장편 경쟁 부문에서 상을 수상하게 되어서 무척 기쁘고 감사하게 생각합니다. 한국에서는 MTF 트랜스젠더 주인공이 등장하는 장편 극영화가 만들어지기 어려운 상황인데요. 이 영화는 저와 배우들, 스태프들이 트랜스젠더에 대해 의미 있는 한국 영화를 만들고 싶다는 마음에서 시작하게 되었습니다. 그렇게 만들게 된 이 영화가 체코에서 상영되고 또 상까지 받게 되어서 감격스럽습니다. 한국의, 체코의, 그리고 전 세계의 LGBTQ+의 사람들 모두 화이팅입니다. 감사합니다. Pražská část festivalu končí. Děkujeme vám všem divákům, divačkám i festivalovému týmu za skvělou atmosféru. Jsme na rozcestí. Teď se jen stačí vydat správným směrem.